Dobre, tretí v poradí bude workshop Honza Mehota. Ja Honza v mene organizátorov ešte raz v Bratislave vítam. Som veľmi rád, že prišiel. Honzu sa poznáme nejaký ten čas a viem, že tie workshopy a zvlášť celkovo tie modely aut sú veľmi atraktívne. Témy zaujímavé, pýtajte sa, užite si to. Nejdem zdržiavať. Honzo, vieš čo teda. Jo, díky. Díky Jančimu za vítání, já vás taky tady vítám na workshopu. Dnešní téma resin, bílej kov, barvy, Mr. Paint. Osobně mám rád, když věci fungujou a jelikož jsem poznal Reného cca tak před 2 lety a už jsem mu tenkrát říkal, proč neděláš barvy třeba pro nás, pro autíčkáře. Byl tenkrát ve hvězdách, nakonec se to stalo skutečností ten rok. Takže nakonec René něco stvořil to velice dobře, bych řekl. Říkám, mám rád, když věci fungují, když věci už na něj čas modeláři, když jde ušetřit čas, jelikož všichni víme, že stavebnice hodně, chceme si každý všechno postavit, ale bohužel ten čas je neúprosný a běží, takže je to hlavně o tom, jak se mi to líbí, jak se s tím pracuje, je to o té rychlosti toho schnutí, toho všeho, nemusíte nic nechávat vyfrnout den a takovýhle věci, což jsem poznal ze začátku, když jsem modelařil, a tohle mi přijde fakt dobrý, takže rád bych vám to dneska představil. Kdybyste měli cokoliv, jakýkoliv otázky, klidně se ptejte, pokládejte, ať tu diskuzi klidně rozvineme. Začal bych asi u toho rezinu. Rezin, jak všichni víme, je masný z začátku. Je masný hodně, že je to pryskyřice odlivaná, která vlastně nedrží na tom vlastně de facto nic. Tenkrát byl nějaký Mr. Rezin Primer od Kunze, takovýhle věci, všichni, pak se to přestalo vyrábět, všichni to scháněli. Nakonec přispěl workshop pana doktora Šebesty, který tady byl přede mnou a ptal jsem se opak na to, a bylo Mr. MRP Fine Primer Surface. Zkus to a uvidíš. Tam dobrý, tak jo. Já jsem teď komentář, vidíte křídlo 1.39, co stavím pro aero, těch modelů, dělejch rezinových, mám letos už nastříkaných asi 70. Takže doopravdy jde o to, prostě plním práci na termín, dělám to na termín a potřebuji, aby to bylo suchý, abych mohl pracovat dál. Takže hlavně o té rychlosti to bylo, takže jsem to vyzkoušel, zjistil jsem, že to fakt drží, že se s tím může pracovat hned a že na to dám pásku, že to hlavně prostě nestrhnu z toho rezinu, že jo. Tak je to prostě o něčem tak trochu jen, takže základ potom je ten rezin, když začneme, dobře ho odmastit. Tím pádem nejlepší na odmaštění prostě je tohle. Klasický prostě čistič brz na auta, na kotouče. Jako, ať brusíte, co brusíte, nechám to takhle, jak to je, i když to křídlo nebo cokoliv, prostě obrousím, zbíreme v těch spárách jakýkoliv bordel z toho nebo něco, doopravdy ten čistíš brzd prostě udělá svý. Normálně to tím prostě poleju, vystříkám to. On se krásně odpaří. A hlavně vám vymete i ten bordel z těch spár. Takže základ v tom rezinu je doopravdy to mít dobře odmaštěný. Já zkoušel jsem i půl, zkoušel jsem lecos. A doopravdy, když pak na tu 39, já nevím, jestli víte to NGčko, jak vypadá, ale když na to lepíte 143 trůhelníčku na tu kamufláž, tak to jako fakt není žádná zábava to prostě potom opravovat a dodělávat, když se vám to strhne. Takže přišel jsem doopravdy. Kombinace čistíš brz plus tohle jako doopravdy je varianta, která prostě funguje. A funguje to takovým způsobem, že jsem z toho ze začátku fakt byl i sám překvapený. Za prvý jak to pěkně rychle schne a za druhý, jak to prostě drží.
obecně s těma barvama musíte se s nima naučit pracovat, jako s každýma. Není to o tom, že to vemete a rovnou to prostě zalijete, prostě udělá to, může to udělat fleky, může to udělat cokoliv, ale je lepší to nejdřív prostě poprášit a pak tam klasicky jako druhou vrstvičku prostě klidně už pak můžete zalívat. Ale základ je v tom, doopravdy to vzít a jenom to zlehka prostě si poprášit, aby si to, aby si ten rezin i ta barva na sebe zvykly. Jo, i když je to odmaštěný, může to kdykoliv udělat, udělat takový ty očka, který tam prostě jsou na, na tom rezinu, ale zase není problém. Nebojte se toho, i když ty očka udělá, nechte je tam, nepanikařte, nechte to tak, jak to je a druhou vrstvičkou to jenom prostě přejte. Výhoda je v tom, že tyhle ty surfy mě přijdou, jsou to vlastně klasický autolaky, pracujeme s klasickýma autolakama, všichni, jako co si budeme nalhávat, všichni, všichni akrylové barvy od Gunze po teďko momentálně AKčka, co jsem viděl, i René od Mr. Paintu, prostě jsou to klasické základovky, které se používají normálně i v autolakovnách. Jak laky, 2K lak od Reného je jedno a to samý, s tím lakujete prostě auto. Tam není žádná jiná chemie, je to prostě furt, akorát každý teda má jiný složení nebo něco. Jestli chcete, klidně vám tady pak nechám tohle kolovat. A doopravdy ta rychlost je prostě toho schnutí. Asi takováhle. Jo, a je to. Není na tom, co prostě hledat. Je to surf, který prostě drží okamžitě. Když takhle vám to půjčím, jestli někdo můžete otestovat. Nikdo, tak nic. Tak pojedeme dál. Takže doopravdy, je to o tom, je to o té rychlosti, líbí se mi to prostě, jak to drží hned, jak si můžu okamžitě pracovat, nemusím nic nechávat schnout, jako fakt nějakých půl dne, prostě když jsem nechával kasle fakt vytvrdnout, nebo prostě laky, když jsem nechával vytvrdnout prostě přes noc. Není to o tom, překvapilo mě to samotného a proto tohle to prostě, tyhle ty základy, já to prostě doporučuju prostě. Mně se s tím dělá dobře, myslím si, že to ušetří fakt spoustu té práce. Můžu se zeptat? Ano. Liší se, oni mají několik barev, tam liší se jakoby v tom nějak, ty barvy, jakoby myslím. Ty barvy, já to používám vlastně, je to rozlišený, s ohledem na barvy, to můžeme rovnou přejít, je to rozlišený vlastně vůči podkladu. Protože když stříkáte pak další barvu, že jo, tak třeba my autaři víme, že prostě teďko pod červenou si budu stříkat žlutý podklad. Jo, já vám pak ukážu třeba na chromu, myslím si, že ho tady taky mám, na tom je to vidět nejlíp, že ten podklad, ta barva toho podkladu zvýrazní pak tu další, ovlivní tu, ten další odstín té barvy, jo? Proto René dělá šedivý, bílej a černý ten základ, že jo? Ale jakoby kvalitně jsou... Kvalitně jsou úplně, to je složení je vlastně jedno a to samý, takže tam není jako čeho se bá, nebo něco, jestli koupím šedivý a má jiný složení, nebo jestli koupím černý a má jiný složení, ne, je to furt jedno a to samý. Je to jenom v tom, že je tam jiný odstín barvy prostě přimíchaný, jinak ty vlastnosti zůstávají pořád stejný. Když jsme u těch podkladů právě, tak tady třeba připravím. Když si měl, ještě se vrátím k těm surfům. Ty surfy jsou ve směsi, jelikož jsou to autolaky, tak jsou docela agresivní. Jo. Na ten rezin to tomu nevadí, vy potřebujete do toho rezinu, aby se ta barva vlastně jakoby zažrala, jo, což se zažere, když to vlastně přelejete nebo něco, ona se tam dostane a zůstane tam, to je ten na tom vidět, ale když děláte s plastem, dejte si fakt na to pozor, dejte si na to pozor, abyste to nezalili, protože jakmile to zalijete, tak se může stát, že vám to udělá, nevím, jestli to uvidíte, vidíte tu půlku tyžičky, tak je tam rozdíl prostě. A ono to začne prostě ten plast žrát, jo, na to fakt prostě pozor, ale dá se tomu předejít jedním jednoduchým způsobem. My jsme na to přišli s klukama, my jsme vlastně, že ještě nebyli vlastně odreného barvy, tak vlastně my pracujeme jako autaři, pracujeme s barvama od Zero Paints, což jsou taky prostě laky, nízký laky. A ty byly taky agresivní a furt jsme přemýšleli, proč nám to dělá takovýhle ten lávový povrch a proč to prostě ten plast, proč to prostě žere.
Ve finále stačí jednoduchá věc, když si natáhnete do stříkačky barvu, dejte do ní kousek levelingu od Gunze. Víme proč, udělá to spolu nějakou chemickou reakci a okamžitě vám tohleto zmizí a ten plast to přestane žrát. Nevíme, jestli je to tím zpomalovačem toho schnutí. Zkoušeli jsme samotný ten zpomalovač do těch zer, i tady do toho. A není to takový jako s tím ředidlem. Jestli je v tom ředidle něco, nikdo neví, ale fakt si zkuste si to jenom prostě na tu do té dnešní stříkačky, co máte, když vlastně natáhnu, tak když natáhnu tady dva dílky prostě týhletý barvy, tak stačí mi jeden jediný dílek toho levelingu a okamžitě to zmizí. Můžete to zalejvat, můžete si dělat cokoliv a drží to stejně. Ale prostě ten lávový efekt, to, že vám ten nažere ten plast, to už se pak nemusíte se toho bát. Doopravdy ne. Do těch surfacerů to nedávám prostě. Tam si fakt dávám pozor, tam to prostě vemu, popráším to, stejně jako jsem to dělal tady. Ale do těch barev už pak jo. Prostě, protože ta barva prostě, jak je agresivní, dokáže pak jít i přes ten surf. Jo, něco v tom je, nikdo neví co prostě, ale jako vyhnete se spoustě problémů. Já už to dělám prostě de facto z principu toho, že prostě vím, že i když bych to někde přelil, tak aby se mi ten lávový efekt, aby mi to nešlo do toho plastu, tak prostě už tam ten leveling prostě pro jistotu si ho tam prostě dám a vím, že to je, ale když potřebujete vlastně ten surf, tak ten surf je vlastně základ, který vám drží vlastně, který vám propojí ten plast nebo ten resin vlastně s tím pak s tou barvou, že jo, na tom všechno pak drží, takže vy potřebujete, aby to fakt drželo. A doopravdy to vemu a tu první vrstvu jenom popráším. Jo. A když to vemu, tak to je prostě suchý. A tu druhou klidně už pak vemu a normálně ji tam pustím. Prostě pod tlakem. Bez toho není třeba se toho nějak bát. A vlastně to je základ, je prostě mít dobře připravený ten povrch. Jo, já třeba i tady na ten, i když dělám tyhle reziny, tak na kasli si dám základ tenhle ten surf. A aby mi to udělalo ten sametový a dobrý povrch, tak na to ještě používám černý surf ve spray od Gunze. Ten má taky jednu strašnou vlastnost, strašně dobrou vlastnost. Udělávám ten, synutí vám ten povrch, protože je to fajn surfacer doopravdy, ale je takový sametový, je takový hladký, takže pak už si na to připravím jakoukoliv podkladovou barvu, prostě proto, jestli tam dám pak bílou a budu stříkat nějakou světlou barvu, nebo jestli si nechám černou a budu dávat tmavou. Ale používám na to ještě fakt na tu kasli si použiju doopravdy tenhle ten surf od toho Gunze, protože ten je na té kasle prostě podle mě nepřekonatelný. Zatím nikdo nevymyslel nic lepšího než tohleto a vůbec se nebojte, že s tím sprayem to zalejete tu kasli, že vám to zaleje do spár, ale nechte ho a on vyčpí. Přes tu noc, normálně když to udělám, tak on vyčpí a krásně si sedne a rozleje mi celý ten povrch, že je prostě hladký, sametový, tak jak prostě potřebuju. I na těch letadlech by to asi šlo použít tohleto. Úplně v pohodě, akorát tam, jako tam je víc záhybů než na té kasli, nevím, tam s tím sprayem doopravdy jako já, co mám zkušenosti s letadlama, tak vlastně dělám jenom tyhle rezinový 39, takže už jsem na to nějak tak zvyklý. A když pak vidím ty výtvory tady, tak asi nevím, jestli bych na to šel se sprayem, jo, to zase. Ale ta kasle doopravdy se tím dá zalejt a ten povrch je sjednocený a ten základ pro tu barvu je prostě připravený tak, jak by měl být. Tam potřebujete vlastně hladký povrch a aby to bylo všechno čistý, že jo. Takže to, kdyby se mohli přijít k těm odstínům toho podkladu. Vyzkoušíme to třeba na tom chromu, jsem byl teďko v Mijavě a tam ten chrom docela způsobil, nechci říct, že halo, ale bylo to, je to zajímavý. Mě prostě tenhle ten, já jsem vyzkoušel spoustu chromů, abych řekl, a investoval jsem do toho hodně. Protože mám jednu velkou formuli, kterou bych chtěl stavět a to je z leštěnýho hliníku 1:12 a jdou na ní dekály. Dokážete si představit, co udělá dekál na stříbrný, že vyleze ven, říkám, potřebuju něco, co se tomu aspoň trochu přiblíží, kam, na co můžu dát obtisk, aby to nebylo vidět prostě.
potřeboval jsem něco, hledal jsem to, fakt jsem do toho zainvestoval hodně. Až když přišel René na 24, byl tak vyzkoušej ten můj chrom, říkám, no ale mně to nejde, mně to nefunguje, já to pořád mám stříbrno, jako. Když mi ukážeš jak na to, tak asi jako jo, máme tady chvíli čas, tak když mi ukážeš jak na to, no to je jednoduchý, no tak ve finále to v celku jednoduchý bylo. Finta je vlastně de facto úplně jednoduchá a je v tom, že vy po ten chrom, ačkoliv jakoukoliv vlastně leštěnou barvu, potřebujete mít fakt zrcadlový podklad. Protože tyhle ty chromové barvy, ať jsou to AKčka, nebo ať je to tady Mr. Paint, nebo ať je to Vozera chrom, tak vy potřebujete mít prostě to, že i když vy se na ten chrom podíváte pod mikroskopem, má pod tou barvu, tak ta barva se skládá z takových, dalo by se říct, trojúhelníčků. A vy ty trojúhelníčky potřebujete poskládat všechny na plochu. Jakmile tam budete mít jakýkoliv výstupek, proto to nefunguje, když to budete mít třeba zalakovaný jedna kálek. Protože ten jedna kálek budete muset vyleštit a budete ho muset vyleštit fakt prostě dohladka. Budete muset mít prostě fakt hladký povrch, tak abyste toho docílili, aby to doopravdy házelo to zrcadlo, který vy potřebujete. Je to zajímavý, nikdy bych to do toho neřekl, že na dvě kálek budu stříkat chrom a ono to bude držet. Ale drží to a funguje to. A funguje to najednou, nejenom tady na tom, ale funguje mi to i třeba na leštěným hliníku od AKček. Jak mají AKčka, Extreme Metal, funguje mi to jedno a to samý. Je to prostě fakt jenom v tom podkladu, jaký tam máte. Jo. Pak to jde ještě vyodstínovat, chcete třeba tmavší chrom, dáte tmavý základ, dáte černou. Prostě. Chcete ho jen tak středně, můžete to dát klidně, můžete potom fouknout stříbrnou, jako mám tady. Prostě na to ten dvěkálák a pak tam dá ten chrom. Jo. To si můžeme klidně ukázat. Obecně, a ještě odskočím zase trochu zpátky. Ten dvěkálák, práce s ním. Většinou dvousložkový laky se skládají ze tří složek. Což je ředidlo, tužidlo a lak. René mě v tohletom překvapil v tom, že prostě máš jenom dvě lahvičky. Nevím důvod, říkám jo, udělal jsem to tak, že prostě se to dá namíchat jedna ku jedný. A chtěl jsem to, aby to bylo jednoduchý pro modeláře, šel nám vlastně de facto stříct. Takže vlastně já do té doby jsem s dvěkálakem neměl zkušenost, než jsem vlastně začal pracovat tady od Reného s tímhletím. A do dnešní doby bych asi na to nedal dopustit. Už se s tím dokáže nastříkat i na tom autě takovej lak. Já do té doby jsem nebyl zastáncem toho dvěkálaku, protože vždycky, když jsem viděl auta a viděl jsem karoserie, tak ten dvěkálak, ty kluci nebo ty modeláři strašně ho vrstvili. Prostě zalili ho po ty dekály, protože potřebovali srovnat tu vrstvu mezi tím obtiskem vlastně a mezi lakem. Jinak vám ty obtisky vystupují pořád ven, že jo. A vy to potřebujete zarovnat. Vy potřebujete mít hladký povrch, zarovnaný dekál, nesmíte ho probrousit, toho se každý bojí, že jo. Co s tím, radši to nechám vystouplý. Nedělá to pak dobrý dojem, je lepší, když je to prostě... A s tímhletím se to dá prostě udělat, jako. Finta je zase v tom, tři lehké vrstvy. Dvěká lák má tu vlastnost, že se nespojuje. On vám bude dělat prostě, i když ho necháte vytvrdnout, tak další vrstva se vám nepropojí s tou, co máte předtím. Jo. Takže vy, když budete mít připravenou tu kasli i s těma obtiskama, tak dávat tři vrstvy za sebou po 10 minutách. Tím pádem vám ten lak nevytvrdne a oni se propojí ty vrstvy. A uděláte z toho jednu krásnou lehkou šlubku, která prostě je. Dáte si první vrstvu jenom klasicky poprášíte a nechte to odstát 10 minut. Když tam bude krupice, cokoliv, vůbec to tomu absolutně nevadí, ta první vrstva. Vám jde o to, aby si ty obtisky zvykly na tu chemii, kterou na to prostě lijete. Jo? Takže fakt dobře jenom to poprášit a nechat to 10 minut bej, zavřít to třeba do plastový krabice, aby se na to neprášilo a nechat to. Druhou vrstvu už si dáte tu střední, tak jak potřebujete, jenom abyste ty obtisky viděli, že tam prostě jsou a to poznáte. A tou třetí vrstvou si tam doladíte. A jakmile si to doladíte, zalejete to, nechte to být. A nechte to být tady na ty laky. Doopravdy, když to vemu, jak na tom Bulldogu, co máme toho Forda, co kluci teda přivezli, já jsem tomu nevěřil, tak za 2 hodiny jsem na to šel s pastama. Jako,
A říkám, ale to prostě nemůže být, dobře, nechali jsme tomu radši 2,5, protože jsem tomu fakt nevěřil, protože do té doby jsem pracoval s jednosložkovými lakama a jednosložkový laky, když vlastně vrstvíte, tak z toho vyprchá ředidlo a furt vám sedají. Tam třeba budete dávat 7 vrstev, než srovnáte prostě tu mezeru mezi tím obtiskem a mezi tím lakem. A když vidíte, že to je srovný, to můžete dát další vrstvu, že jo, a další, a pak si to pěkně vyhladí a vyberou si. Tady to je o tom, že doopravdy to vezmete jednou, necháte to do rána a ráno můžete jít prostě normálně s klasickým leštítkem a nechty. Který je prostě z drogérie sehnaný asi za 2 eura. Jsou v tom vždycky 2, každý má jinou hrubost. Normálně, i když ty dekály budou trochu vystupovat, ten lak prostě to. Sražte si jenom ty hranity. A pak si vemte normální klasický pasty a rozlištíte to. Jak? Tam není už pak co. A tu kasli máte vlastně de facto u toho auta, tu kasli, když to dneska přeženu, dřív jsem se s tím zrcal celý týden s jednosložkovým lakem, když jsem to prostě po 12 hodinách dával prostě vrstvu, nechal jsem vyprchat ředidlo, zkouknul jsem a třeba toho jednosložkovýho laku jsem tam dokázal dát v takové vrstvách třeba 7 těch vrstev. Jo. Což vám se vám natáhne na 4 dny, jenom když máte zalakovanou kasli. Tady máte zalakovanou kasli de facto za půl hodiny, když to přeženu, ráno ji vemete a můžete prostě s ním pracovat a může jít na finále prostě na ten model, což je toho času ušetřeno doopravdy hodně. Když budete míchat ten dvousložkový lak, dejte si pozor, je tam, jedna lahvička má part 1 a jedna lahvička má part 2. Při míchání je lepší mít svůj někde nějaký klímek, v kterým to budete míchat. Vemte si 2 pipety, který si fakt si je prostě označte, je to pak škoda. Protože jakmile smícháte tuhle tu jedničku a kontaminujete ji s tou dvojkou, s tím tužidlem, tak to tužidlo vám prostě do 14 dnů vám garantuju, že vám zgelovatí v té flašce a je konečná. Neuděláte s ním nic, prostě. To jakmile jednou chytne reakci s lakem, tak okamžitě tvrdne. Proto je to tužidlo, je to vlastně tvrdidlo do toho laku. Jo. Já to dělám tak, že dělám vlastně v obrácený postup, nejdřív si natáhnu prostě do stříkačky, to můžu udělat. Nejdřív si natáhnu do stříkačky prostě tu dvojku a pak až teprve si natahuju prostě jedničku. Tak, aby se mi to tužidlo prostě neskontaminovalo. Jakmile se zkontaminuje, tak prostě dobře říkám, jsou to pak zbytečně vyhozený peníze de facto, jo, ale pro jistotu je lepší mít prostě označenou prostě pipetu, tohle to mám na tužidlo, to dávám první, dám to prostě do plastového kelímku, má do plastových panáčků, občas si to míchám, to de facto stačí na ten jeden model a pak není problém, ale fakt se toho vyvarujte, ať si to neskontaminujete, protože jak říkám, nestojí to málo a nevím, za kolik to teď prodává, jestli 10 euro tady ten 2 kálák a vydrží vám to třeba fakt na tři ty kasle úplně v pohodě. Jako. Ale doopravdy nesmí to přijít, to tužidlo nesmí přijít prostě do styku s tím lakem. Pak je prostě konečná, je to pak prostě zbytečný. Z toho přepnu pistoli. Já mi to zatvrdlo. Obejš, půjč mi jedno to 2káčko.
krabičku. Byla trochu chyba, René, ty dvě kálaky momentálně stáhla z prodeje, teď už jsou zase v prodeji, protože je dal do těch plastových lahviček, což asi prodejcům ušetřilo trochu tahání se sklem, ale ta lahvička dělala nějaký strašný bordel s tím tužidlem. To tužidlo pak bylo prostě gelovací do 14 dnů a ani se ta lahvička neodevřela. Takže kvůli tomu to René tenkrát stáhnul, dneska už je to v takovýhle konečně zase zpátky skleněných flaštičkách. Takže nejdřív vezmeme dvojku. Natáhneme dvojku. A pak až teprv nejdřív tužidlo, pak lák. Jedna ku jedný. Tady to znamená třeba nějaký karbonový obtis, co jsme někde zkoušeli na workshopu. A vemte to normálně, jenom klasicky, to nechte zvyknout a popražte to. Tak jak to oprášíte, si to fakt jako... Je to moc není. A druhou vrstu už klasicky. A už se nebojím, to tam prostě. Aparat. Ona se srovná mezi sebou. Výhoda toho, že vlastně teď ještě pořád ten lak pracuje. Teď momentálně pořád ještě pracuje, to tužidlo tam pracuje v tom a pořád se ještě, teď momentálně se ten lak ještě prostě spojuje. I po těch 10 minutách se prostě spojuje. Tím pádem, když za další 10 minut to pak zalejem, tak vlastně to udělá tu strukturu vlastně té jedné vrstvy. Ale kdyby už jste to vzali druhý den a dávali na to prostě znovu ten lak, tak už to tam nebude. To už bude dvě vrstvy, už budete mít. Což třeba ze začátku jsem tohletu vlastnost vlastně, ne že bych ji nevěděl, věděl jsem ji, měl jsem ji k dispozici, ale zapomněl jsem na to a přilakoval jsem si obtisky znovu ještě jednou, protože se mi to nezdálo, tím věkáčkem a dělal jsem to, myslím na té Mazdě, co jsem dělal pak pro to ABčko, pro ty děti, ten článek tam.
Tak jsem to vzal a zalakoval jsem si to ještě jednou. Říkám, dobrý, tak asi to nebude ještě ono, tak to udělám. No a pak, jelikož všichni víte, že pak ve finále se u aut vlastně dělá rámování kolem oken a děláte prostě gumy a tohle, tak jsem si to vzal, samozřejmě, jak už jede člověk na temný a potřebuje to mít nějak odezdený v nějakém čase, tak jsem si to zamaskoval, vyříct, dobrý, jo, jsem strnul tu pásku a to strachy s obtiskama, protože se mi ty prostě nespojily a tím pádem ty obtisky šly pryč. Ale zase, když už se vám tohleto stane, tak předejít tomu se dá a dá se tomu předejít tím, že vemete maskol a ty obtisky si zamaskujte nejdřív maskolem. A pak až na to nalepte tu pásku. Ten maskol nemá, je to vlastně guma, která a nemá takový pnutí jako ta páska. Když dáváte, že na osknutý lak další vrstvu trebají s něčím jemným prebrusit. Nedělám vůbec nic s tím. Já s tím radši doopravdy. Nespojí. Právě že nespojí. On jak vytvrdne ten lák, tak ten potím už pak se nespojí. Tohle to. Tím, že ho doškrabete, tak vzniknou vrstvy. Já to robím dost. Jo, jako já myslím. A to nie je na lauty, já robím do airbrush. Používám mm-hmm. Technické věci. Keď to prebehnete u těch větších věcí, jako je prilba, mm-hmm. Tak já používám jako 800-1000. Ale keď jsem byl na školení a robili prístrek na auto, to jsou všechno dvakačkové. Ano, ano. On normálně zobral hrubou lešťací pastu, s tímto obehol a tvrdil, že prostě ty vrstvy se naviažou. Základ je zdrsnit, čiže dá se to. Jo, že vlastně, když je vlastně zdrsněná a budou tam vlastně nějaký pory, tak vlastně ty pory se chytnou jedině. Ano. To je jediný asi možný, což mi dává teda potom, potom i jako logiku. No. Aby tam byly nějaký prostě škrábance nebo něco, aby tam byly pory, které prostě se chytnou do té stávající tvrdé vrstvy. To by asi šlo. To by asi šlo. To jo. Tak to zkouším, když to. Akorát bych se bál teda potom, když bych to zdrsnil těch škrábanců, tam jestli nebudou vidět. Záleje, to se proto hovorím, že 1000, 1500, možno 2000, hmm. Možno i 3000, treba zkusit, to už je ta lešťaca. Jasně, no. Taky jak šmírgel na také pejně. Mhm, tak tady se bavíme o malých modelech, že jo, přilba, auto je pak zase něco jiného, ale když by to, já to vyzkouším a sválně, pak se někde, pak se... Je to prostě potom kámen, no, dalo by se říct, jako tam jako, když vlastně s jednaká lakama, kdybych je leštil, že jo, tak je leštím s nějakou 6000, 8000, jako šmirglem potom, prostě jako plátínkem, ale tady to dvěkáčko, když prostě člověk fakt chce jako vyleštit, nebo opravdu to někde udělá tu krupici, třeba v záhybech, co jsou auta, že jo, nebo něco, tak doopravdy tam už jde člověk prostě fakt doopravdy na tu 2000 a je rád, že to prostě bere. Jo, že to je fakt prostě kámen. V tu chvíli se vám z toho stane prostě kámen. To je přesně tak. Ale tohle je docela... To se vám vyzkouším, no. Jako logiku to dává. Rozhodně asi jo, že ty pory prostě, že se tam pak zatáhne, to dvěkáčko do toho a... Ano. No pak je zase otázka, když jsou ty metalické, tak to se teda teďko se zeptám já, pro změnu nechám se dá poučit. Když jsou ty metalické vlastně, tak i když ta barva bude do 4 hodin, jak říkáte vy, neproleze mi pak ta barva skrz ten lak, když je živá. Protože občas tyhle ty metalizéry prostě mají tu tendenci, že se prostě vyžírají pak nahoru k tomu laku. No mě třeba u AKček třeba jo, jako tady u toho se mi to nestalo, protože tady jako doopravdy, jako to, ale je to asi prostě... Výrobce farby, lebo se stává, některé jsou do 5 minut suché, podle toho jak to spunení, ano. Některé 10-15 a ještě furt vidíte, že ještě se tam jakoby něco odparovalo. No. To by jsem potom už nehal skôr na
Na... Či to nalakujem za 5 minút, alebo za 15, alebo za... Přesně. Protože ono pak jako s jednou metalickou barvou, že jo, za hodin práce, asi to znáte sám, jako za x hodin, tak to už pak docela toho modeláře i naštve, no. Tak, vykávák, klasika. Vlastně, nemáte, de facto ten vykálak má tu tendenci, že se vlastně vypíná sám. Není to jednosložkový lak, nafoukáte, necháte ho tam, uděláte s ním krubice, ale ta krubice tam zůstane. Tady i když to zalejváte, tak to tužidlo s tím lakem, jak jde do té chemické reakce, má tu tendenci se sám prostě vypnout. Vlastně de facto odpadne vám jakýkoliv prostě potom broušení té základní krupice, kterou máte na tom jedna kálaku, ale opravdu už pak, když se vám to fakt povede nastříkat, jakože se to prostě daří s tím dvěkálakem, tak už pak ve finále doopravdy já brousím ty kasle doopravdy už jenom v záhybech, tam, kde prostě mi to naprášilo a kde prostě potřebuju, ale pak už jdu fakt jenom s pastama na to. Tam už nic jiného neřeším. Udělám si tu vrstvičku, jakou potřebuju, aby jsem si to vzal s tím dekálem a nechávám to bej. Jako. Takže zkusíme ty chrom. Ten chrom ještě, abyste viděli, jaká je ta volba toho podkladu důležitá pro ty různý barvy. A je to použitelný jako třeba polomatný lak na letadle, že by se tam dalo nějaký matovadlo? Jako asi je, to asi rozhodně, akorát já bych se bál právě zrovna u těch letadel je to tam... Tam je to prostě takový docela ošemetný, takže vy tam nepracujete s takovou vrstvou toho laku. Jo, vy doopravdy to tam prostě poprášíte a necháváte to být, protože ten dvěkálak doopravdy jako je pak silný. Jo, to je prostě silná vrstva laku, která jako doopravdy je určená doopravdy pro ty auta, no. A jako doopravdy to musela být měrka, dejme tomu 1:20 letadlo, že bychom ji zalakovali dvěkáčkem. Jako rozhodně se to asi zkusit může, to asi rozhodně, ale já si myslím, že by to bylo strašně silný a že by to i tyhle vlastně spáry, ty jemný, že by to jako fakt asi hodně zalilo, no. Protože u té kasle, že jo, tam u té 24-nutá auta si je prorijete komplet, jsou fakt hluboký, že jo, takže tam bych se, asi trochu bych se toho bál, ale tak, že jo, kdo nic nedělá, nic neskazí a kdo nic neskusí, tak nic neví. Takže jako, asi by se to dalo zkoušet. Takhle, já právě, když jste se mluvil tady o tom zdrsnění, tak já právě už moc do toho laku jako nešahám. Už jenom z toho důvodu vlastně, že když něco brousím, i když pak na to jdu s pastou nebo s čímkoliv, tak jelikož já když brousím vlastně třeba dekály, když brušu, tak na to používám třeba mejdlovou vodu. Prostě kus mejdla prostě a plátínko a jezdím potom, protože mi to neudělá ty mikrošrábance, který tam občas jsou. Někdo veme prostě jenom vodu, veme to plátínko, začne to tam mydlit. A říká, ty já na to mám furt ty mikrošrábance. Říká, hele, tak tam dej prostě kus jarový vody nebo prostě tekutýho mejdla, jenom kousek a ono to vlastně vyplavuje tu nečistotu z toho. Ono to i to líp klouže a dávám to od toho. A právě já se pak bojím toho, že i když na to pak pustím třeba pastu, anebo to takhle prostě už začnu prostě leštit a dal bych na to znovu ten lak, že tam zůstane ta masnota z toho. Jo, a ten lak už pak může udělat očko, může udělat cokoliv a podle mě pak zbytečně přidělaný problém, no, nevím. Jako mám zatím takovou zkušenost, že dobré, ta masnota zůstala a jako i kluci, co dělají auta, vždycky mě to udělalo oka, říkám, ale měl jsem tam pasty, že jo. A špatně prostě pak odmaštěný a... Chrom, připravte se na to, že chrom budete sice poprašovat, budete ho na to stříkat, ale ta spotřeba toho chromu je fakt velká prostě. Tam jako...
prostě z dálky a jenom si to prostě poprašujte. Nebojte se, když vám to udělá takový lehce jako mléčný film. Protože pak to vezmete vlastně a je to na bázi toho, že to můžete přeleštit klasickou kusí flanelový košile, nebo já používám tady na to leštění klasický utěrky z optiky na brýle. Prostě to je prostě mikrovlákno, který vám neudělá škrábance, který nic, prostě jako stojí to pár korun de facto, ale ušetří to strašně práce. Jo, flanelová košile taky dobrá, ale občas prostě je tam v tom té pračky nějaký bordel nebo cokoliv a můžete si tím fakt jako to poškodit. Takže je opravdu lepší skočit fakt do té optiky a prostě koupit si dva, tři hadříky na čištění brejlí a v pohodě to vystačí. Vátě, tady jsem na to udělal ten krásný mléčný. Tam já chytím to, ten mléčný film, ale tak. Já ty hadříky používám prostě jak na leštění s pastama, tak prostě na přešulíchání prostě tohletoho chromu. Prostě. Je to fakt klasický prostě mikrovlákno, který vám nezanechá nic, je to prostě jemný a... Jo. A stačí jenom fakt lehce. Hned vidíme ty rozdíly, že jo? Černý podklad, stříbrný podklad a bílý podklad. Chcete tmavější barvu, dáte tam černý podklad. Chcete neutrální, de facto jakoby stříbrný, tak dáte stříbrnou. Bílá je ještě světlejší prostě. A je to základ i tady v těch klasických barvách, prostě, který bude stříkat třeba, já nevím, letrikáři se třeba dohadujou o vlastních barvě, že jo. To jsem tak jako občas slech, ale on je to občas i... Ale no, občas ale fůl, ale on je to i o tom, že jo. Teď, když jsem teda trochu pronik do těch letadel, ale vlastně bavím se s Airem, jak to vlastně je, tak my jsme měli jednu takovou příhodu s nima, protože stavíme ještě 20 pro ně, jako, a udělali jsme kokpit podle jejich fotek a ten kokpit prostě byl zelený, že jo. A najednou jsme dostali strašně vrnáno, proč ten kokpit je zelený, proč není šedivý, protože pánové v Airu jako to nestíhali a ono je to ještě v tom základu toho plechu, který je, že jo, že to má být prostě doopravdy pak šedivý, jako, takže my jsme udělali jeden takový trochu unikát, jako, že doopravdy to, ale doopravdy je to i v tom, i v té zelený, i v té šedivý je prostě, záleží na tom, co prostě pod tím bylo prostě za podklad, jestli je to, jako když pak kdo opravdu čtu, jako zrovna učili, tak říkali, hele, tam byla támhleta barva, támhleta, nikdo neví, co pod tím bylo, za tý druhý světý války, baron, to se asi natíralo všim, co prostě šlo, základ jakýkoliv, a jestli to bylo takový nebo makový, to asi tenkrát nikdo moc neřešil, tam, že to pak byla ta zelená, nebo ta šedivá, kterou potřebovali, že jo. Ale jako jestli to byl tamhle ten typ a byl o dva roky udělaný úplně jiný, byl na tom jiný odstín, je to asi o tom taky, jaký ten podklad to dali. Jako, že to opravdu hodně to ovlivní, když to vidíte tady, to hodně ovlivní prostě i ten odstín prostě té barvy. Na tom chromu je to znát nejlíp. Třeba tady já jsem měl zkoušel tu červenou, třeba dejme tomu, a to je prostě taky prostě poznat, že jo. To, jestli máte bílej, stříbrný podklady, jakýkoliv, tam je dobrý ještě tady u těch barev, u Reného, u těch barev, že když vezmete takhle na ten chrom nebo na jakoukoliv stříbrnou, tak s těma barvama se dají dělat takzvaný i candy barvy. To jsou takový ty barvy, které si fakt můžete na tu stříbrnou prostě vytónovat. Není to o tom, že to zalijete, když to zalijete, jasně dostanete klasickou červenou, ale když si vezmete prostě stříbrnou, a pomalu ji tam začnete si tónovat a ladit, tak z toho dokážete udělat takovouhle prostě candy baru, jo. Že občas lidi kupujou, že jo, hele, candy barvy je od zera dobrý, tak si koupím prostě candy barvu a pojedu, ale
tady vlastně de facto jsou to barvy dva v jednom. Je taky dobrý ještě si doopravdy zjistit, jaký ten podklad pod to dá. Já třeba, než jsem s těma barvama začal u Reného pracovat, tak když jsme vlastně dělali tady tu GT40 u Jančího zrovna na tom, tak můj omyl, jako, říkám, ale budeme ho dávat do modrý, máme tady modrou, tak dáme modrou. Tak jsem si tu kasli hodil celou do bílého surku a začal jsem na to stříkat tu modrou. O, ono mi to nekrylo, že jo. Jako, ale co s tím, prostě ta modrá prostě nekryje. A pak do toho kouká, říkám, ale proč jsem dal tu černou? Tak samozřejmě, ona najednou modrá se stříkala na černou, nedokázal jsem pochopit sice proč. Ve základ prostě, i když stříkám prostě jakoukoliv modrou barvu, když jsem stříkal, tak prostě jsem si potrával bílou a najednou změna, najednou prostě černou a ono to vytáhlo. Je to tím, že ta barva je prostě, dalo by se říct, že kontrastní a chytá s tou černou ten odstín, jaký vy potřebujete. To je třeba zrovna ona, ta modrá. Jo. Takže doopravdy je dobrý si ještě i u toho výrobce prostě ověřit. No, spousta výrobců to tam prostě nedává, jaký ten podklad pod to máte nebo můžete zvolit. Jo. I když si prostě tu barvu kupuju, tak se rovnou se ho prostě zeptat. Já myslím, že vy tady na Slovensku to máte lepší, protože René je tady přímo, že jo, takže i když si od něj kupujete barvy, tak fajn, ale u nás v Čechách třeba René není, že jo, a je tam jedno jediné zastoupení, nějaký Airbrush centrum, pro který si jezdíte pro barvy, ale já nevím, a jo, já prostě já prostě bych musel zavolat, nebo zkus mu teda napsat mail nebo něco, jo. Takže doopravdy je to o tom i nebát se, prostě zeptat se, hele, mám po to dát černou, nebo jak to prostě je s tou barvou, jo. Semhle třeba, no, ještě tam máme ten chrom, ještě tam něco naperem. Už mám být suchý, jo. Já vám ukážu třeba rozdíl v té modrý. Vyšijem mu na bílou. Co mi to udělá? Nic. Prostě chameleona, takovýho divnýho, prostě co nekryje, co občas vypadá jak šedivá, když se na to podívám, tak trochu odstínu, prostě modrý. To hodím na tu černou, jak je z toho celé. Z toho prostě modrá. Prosím. Teď má fairlight, má nějaké zrno? Má. Ale na světlo modu by se malé dává si světlo, nějakou bílou farbu, jako poukladně jako černou. Kým se světlo asi používá. Ale těž černou, odsvětlo modu farbu. Tam je právě to, že, že tady tu modrou prostě stejně tak jako tu červenou, nevím, kde jí mám, tady možná,
Tak opravdu to jsou prostě tak specifické barvy, že prostě pod světlý barvy dávám radši prostě žlutou. Jako. Já už jsem na to nějak tak zvyklý, už i od autolakýru, co jsem se s ním bavil, protože i když pak probrousím, tak ten odstín dohoním líp než třeba na té bílý. Já jsem kdysi dával, že neskušenost, že jo, tak jsem dával třeba pod červenou jsem dával bílou. A pak jsem někde probrousil ten lák, když jsem dělal s tím jednokáčky a pak jsem to potřeboval opravit. A červená se neopravuje moc dobře, tak abyste chytli stejný odstín prostě. A ta žlutá to zneutralizuje tak, že jakože se to dá opravit, takže je to koukatelný. Ale jakmile je tam prostě ta bílá pod tím, tak už to zpátky nedohoníte. Prostě tam, jak už kryje pak červená červenou, tam už to začíná být sytější do té bílé, než to prostě chytnete. Je to prostě lepší doopravdy pod ty světlý barvy dávat světlej odstín a nejenom tu bílou. No. Jako. A mě samotného překvapila právě tato modrá, že jsem jí musel dávat prostě na tu černou najednou. A že z toho pak vynikne vlastně takováhle de facto vlastně krásná barva. Že to prostě udělá ten kontrast s tou černou a udělá to prostě takovouhle prostě modrou. Nevím, on to ještě co. No, tohle je třeba z Mijavy zalakovaný chrom od Reného, dvěkáčkem. Čím si to, tímto jednak u jedné čusátku? No. Tohle je zalakovaný chrom. A je třeba nějaký zvláštní postup pro lakování toho chromu? Ne. Normálně to tady vám a zalakuju to znovu. Mm-hmm. Prostě. Nechám to právě být, proto mě to strašně překvapilo, protože já jsem to opravdu, jak říkám, laboroval jsem s tím hodně. Skoro přes rok vysypal jsem se strašný peníze do různých chromů od špat Styxu, prostě po airbrushácký, myslím, nějaký věci, ty chromy za 1500 a takovýhle věci, tohle je dobrý, říkám, já potřebuji, aby to šlo zalakovat, potřebuji na to dát dekál a nechci, aby ten dekál na tom prostě byl vidět, aby na tom byl vidět ten lák, že jo, potřebuji nějak prostě to, no ve finále doopravdy pak přišel René, proto na to dej dekál a zalakuj to, já nevím si. Ano. Já už používám jenom tohle. Já už jsem všechny ty ostatní chromy jsou takhle v poličce a už na ně nešahám. Protože po těch pokusech a omylech, prostě co jsem zkusil, spastik já pak zalakuju, ať ho zalakuju dvěkáčkem normálně z lakovny, nebo ať ho zalakuju tímhletím, ztratí mi cca 30-40% z toho, co prostě je. Jako. Fixy od molotovu na chrom dobrý, ale nelakovat. Já to už nelakujem, já to už tak, jako aby se to ani radši nechytil. No. Jasně, no, ale jako fixy od molotovu, jako... Tady je třeba zalakovaný, já nevím, jestli se to dá nějak přiblížit, nedá asi. Tady fakt, to vám to klidně pak učím, protože tady pak klidně zastavte, to je zalakovaný dekál na chromu tohle. Tam jde hlavně o to, že jo, to dělali jsme to narychlo, na tý 24 jsme to zkoušeli. Jde o to, ten dekál mít na něj ostrý nůž, oříznout ho pořádně, tak aby vám tam neznikl ten otřep od toho laku. Ale jinak, když ho vemu a pak ho klidně tou leštěnkou přejedu. Vůbec se toho prostě nebojte, že to najednou prostě zmatní. To na tom není vůbec nic co by. Vemete klasický tyhle ty pasty. Používám teda pasty od Tamie. Zkoušel jsem i s autolakovny, od kluků pár pás, tohle je dobrý, ale nevím, co dávají do té poslední pasty, ta tam je na to fajn, ale to vám udělá ten největší lesk potom. Jako, já jsem zkoušel fakt spoustu toho, co by jako šlo, co by bylo jako nejlepší a doopravdy mi ve finále vyšlo nejlepší tahle ta kombinace prostě od té tamky. No. Je otázka, že jo, doufám, že to budou vyrábět full, že to nepřestanou vyrábět, ale že to přestanou vyrábět, zase začneme opět hledat nějakou jinou variantu.
něco lepšího, ale nebo aspoň stejného. Víme všichni, jak to je, takže s dovozem a vývozem z Japonska a dovozem sem, že jo, což Evropská unie nám nařizuje nějaký směrnice. Už. Ale i když to vemu tadyhletou střední, tak najednou prostě to, co je matný, prostě zmizelo. Stačí pak to vzít tou fajnkou. Na každou tu pastu mějte jiný ten hadr. Vlastně jako, vemete ho, když už je jako fakt jako doopravdy špinavý, vemete, vyhodíte, že koupí se jiný, ale doopravdy nedoporučuji to smíchat, protože tahle ta střední pasta vám ještě pořád něco bere z toho laku. Ještě pořád je jakoby brusna. Ta fajn už by vám to vlastně měla doleštit a de facto i zavoskovat. Nevím, jestli v tom fakt mají vosk nebo ne, už pak na to žádný jiný vosk prostě nepoužívám nic jiného. Použiju prostě tyhle ty dvě střední, tuhle tu střední pastu a tuhle tu finish. A jsem s tím jako fakt spokojený, takže někdo karbonový vosk nebo něco takového, že na to kluci dávají proti UVčku. Já to na to stejně nedávám, vlastně si myslím, že i když to stojí v té vitríně a svítí na to pár ledek, tak asi to ty roky pár let vydrží. Jo, a dokážu ten lak prostě stejně i těle těma pastama, tak když jsem to zdrsnil tímhle štítkem přes ten obtis, tak prostě se to dokáže vyleštit. To je právě to, že tohle to mě prostě na tom zaujalo nejvíc, že ten chrom doopravdy se může vzít a může se zalakovat a ztratí fakt, to je zatím chrom, který ztratí minimum z toho svýho wordlesku. A de facto je to vlastně za pár euro a funguje to. Bohužel dneska jsem od Reného chtěl ten chrom, už tam zase není, tak nevím. Tak, už máme hodin. Tahle to ještě, nebo... Můžeme jednu otázočku k tomu... Můžete. ...k tomu služovaču, hej, tomu. Ja som si tešil, čo mám doma, máte väčšie plaštičky, ešte čo boli pred rokom. Polovicu som už minul a včera som tak všimal, že ja som sa myšiel, že trošku začal zaústňovať. Ako není to ešte úplný diel, ale už je taký... No není číri, hej, to znamená... To tu židlo. Vyhodit, když je to ještě jakoby takový jakoby mléčný, když řeknu. No, jo. No. Je mi to jasný. Já jsem to tím zkoušel, měl jsem to taky. Ono de facto tu židlo má nějakou výdrž, že jo. Tam to není prostě do nekonečna. Jakmile se do něj pustí vzduch, čím víc čerstvýho vzduchu, čím víc se to odvírá, tím víc to tu židlo prostě bude taky reagovat. Jako. To je podle mě i odpověď na to, proč to bylo v těch plastových flaštičkách a začalo to gelovat do 14 dnů. Protože podle mě tato plastová flaštička prostě netěsní tak, jak by měla. Proto všichni to dávají prostě do skla a nechávají to ve skle. Lakýrové to nechávají v plechovkách, že jo? Prostě. Prostě. Přesně tak. Jo, a tím pádem, jak se to začne odpařovat, tak tam začíná zůstávat to. Ale krabičky jsem to nechal, že to není následku a všechno si všechno, tak jsem si zkontroloval, že jde něco koupit. Jo. No, je to také, že teraz je otázka, či to má... Ale jestli je to ještě, jestli to má ještě takovou tu... Lepidlo pomaly, jak je to normálně klasické. Jestli už to teče, fakt jako lepidlo, bych to vyhodil. Už bych to jako, fakt bych to prostě... To už pak to tu židlo vlastně, to nefunguje jak má, protože už je jednou načatý a už to dává nějakou reakci, jo. Já jsem to zkoušel, jestli by to šlo nějak zachránit, zkoušel jsem to prostě klasickým ředidlem od Reného, jestli náhodou to, ale není to ono, prostě už. Schne... Když to dotklo a nehalo si to ústo, tak by se to při těch prstvách mohlo zkrátit. Přesně tak. Ale pokud je málo říjnu konzistentu,
tak už bych od toho šel, no. To je škoda, lebo vlastne teraz čo, ako keď to takto dáva zvlášť začiaľ, že to už je to, že má polovicu laku a... Jo, ale tak teď práve zrovna pred mesícem, když to René uved na trh, tak ty vlastne uvádí tohleto, v tohletom dvoubalení, ale bude k prodeji i samostatný tužidlo. Jo, bych jsem říkal, hele, doopravdy se stane se prostě, vypaří se ti to, říkám, dej to tužidlo ještě i zvlášť a prodávej ho zvlášť prostě. Jako není to nic, jde o jednu krabičku a o jedno tužidlo, protože někomu se fakt stane stejně, jako se stane třeba vám, že to tužidlo už je starý, vyprchá to nebo se zkontaminuje a vlastně zbyde doma jenom klasický ten lák prostě s tím ředidlem a co s tímhletím, že jo. Nic už pak, že jo. Takže René by měl uvést i na trh prostě normálně klasicky, že se bude moct koupit jenom samostatně tužidlo k tomu a tím by mělo být spousta těch problémů taky vyřešená. Což jako by to asi mohlo fungovat. Zkusíme to zalakovat ještě. Byl mi tady kus laku. Já vypláchnu pistoli. Jsme stříkali dneska. Nějak, než to ukončím, jak jedna malá ta poznámka. Používám jak ředidla, tak čističe, disky od té firmy, s kterýma barvám prostě pracuji. Maximálně na čištění pistole, takhle mezi tím používám prostě aceton. Ale jako na druhou stranu, každý občas slyším, ale to stačí, propáhnu, dáme 6000, proč si kupuješ ředidlo prostě na ty barvy, jaký máš prostě, vemu to 6000 a funguje to taky. Jo, ono to, někdy to funguje, co pak o to, ale někdy už pak vidím, že ta kasla je prostě pryč a že tam je pod tím příspěvkem napsáno, tak už to zase koupu v brzdovce, pardon, ale je to jenom tím prostě. Chceme si ušetřit prostě pár korun tím, že koupíme 6000 ředidlo, než aby jsme dali tady o 5 euro víc za jedno ředidlo nebo za čistič do pistole, kterým pak prostě si tu pistoli ve finále vyčistím, že jo, vyčistím si ji pořádně, aby tam nic nezůstalo. Tím, s čím jsem pracoval, než abych tam pak mi něco zůstalo, začal jsem stříkat kasly a začalo mi to dělat, hele, stupně si tam měl 6000 a byl by vyčištěno pistoli, že jo. To je prostě základ. Takže jako... Přesně no. Jo. Jako... Občas někdo prostě říká, hele, jako ten aceton s tím nic neudělá. Je to teflon, udělá prostě, je to prostě...
je to agresivní ředidlo, aceton, že jo, namytí čehokoliv všeho, takže proto i takhle mezi barvama já ten aceton klidně použiju, jako on se mi odpaří udělá, ale když teď, když budu mít pistole, tak prostě si vemu prostě cleaner, vemu si ředidlo, vysvistím to cleanerem a prostříknu si to klasickým tím ředidlem zpátky, tak jak to je. Samozřejmě ta pistole má, protože s ním tam má nějakou výdrž, ale může to ušetřit tím, že to nebudete měnit prostě jednou za rok a říká, hele, to těsnění odchází, ta pistole prostě naprd. Není naprd, ani to těsnění není naprd. Je to tím, jak se k tomu nařídí ten člověk prostě chová. Jo, kupujeme si stavebnice, já nevím, za tisíci koruny, dejme tomu, ale aby jsme si koupili prostě tady dvě ředidla za polovinu té stavebnice, tak ono ve finále, co nám to udělá? Nic, že jo, akorát nám to, spíš nám to usnadní ty problémy, které jsou pak potom spojený s tím, že ušetříme tamhle pár korun za nějakou náhražku nějakého ředidla, nebo dejme tomu, že jo, kluci, když nebylo tužidlo prostě do dvě kálaků, tak si brali z autolakové a ředili to tím. Říkám, hele, sorry, ale to je jiná chemie a udělá ti to voka. Taky, že jo, co se stalo na třech modelech prostě. Hele, já to mám furt, mi to lepí, říkám, no ano, protože tamhle je firma PPG, ty jsi si od ní vzal to a namíchal to s něčím úplně jiným. Ty složení těch výrobců jsou prostě jiný a nefunguje to spolu. Jako, takže když dělám s jednou chemií, dělám prostě dobře s jednou chemií a i když mám spoustu prostě cleanů a čističů, ale dělám s tím prostě a s tím si pak to nářadí prostě vyčistím a vím, že prostě mi to nářadí prostě vydrží. Je to taky hlavně o tom nářadí prostě, jaký je a má to na to strašně velký vliv. A my si asi bych to skončil. Jestli nemáte nějaký otázky další. A spíš na prach třeba, jak bojujete s prachem? Já s prachem? Tak když vám řeknu, manželka vám může potvrdit, kde já vlastně stříkám, tak tomu asi věřit nebudete, ale stříkám normálně v garáži. V garáži, kde prostě mám teď v zimě zapnutý teplomet, který fakt jako fouká, dokážete si představit v garáži, kolik je prostě prachu. Ale mám tam prostě stříkací box, klasický od Feng Day, který mám ještě s jedním ventilátorem jako přidaný, aby mi to odtahovalo ven, teda dejme tomu. Ale základ je miska s vodou pod modelem a mokrý hadr nahoře. I když si to vemete, lakírové vám stříkají kde? V utěsněném boxu, kde pod nima teče voda, nebo tam mají prostě vodní stěnu, která ten prach prostě bere. Jako. Tou vodou strašně eliminujete ten prach. Tu můžete foukat, foukám klidně i 39, tak foukám skoro na 2 bary. Jako když to potřebuju fakt jako doopravdy, že ten prach prostě se zvedne všude, takže jako to, ale ten prach eliminujete tou vodou, prostě. Mokrý hadr, normálně natáhnu nahoru, fotomisku klasickou, mám prostě stojánek, který mám prostě kovovej, ale mám po něm prostě misku, aby mi do něj prostě netekla voda a tu vodu prostě v tom mám. Jako. Takový ty antistatický štětce, antistatický šetce, já ho mám třeba, ale používám ho fakt už jenom na finále, když jdu s modelem prostě na soutěž, někde byl třeba 2 dny na soutěži a než ho na vitrině, tak to prostě tím opráším. Tak na to je to jako dobrý, ale jinak to vůbec nepoužívám. Nebo právě fakt mi stačí prostě ta fotomiska s tou vodou a ten stříkací box a to, že si dáte představit, kolik je v garáži prachu a stačí mi to tady na to úplně bohatě. Jako, když tam spadne smítko do toho dvě kálaku, dá se to vybrousit, dá se to i opravit i do toho jednoka. Když máte tu 8000 plátínku, tak ho z toho krásného z toho vyloupnete a pak těma pastama se to dá prostě doleštit. Jako, není to zase takový. Jako, tahám to z garáže, to tahám do svý dílny ještě k tomu, že s tím chodím vlastně ještě přes 2 místnosti, dalo by se říct, protože vlastně nestříkám tam, kde dělám, takže. Jako. Je to taky, no, je dobrý třeba stříkat prostě v krátkým rukávu, aby ty chluby prostě fakt z vás prostě nelítaly, no. Ale jako jinak žádnou velkou věru v tom nějak moc jako nehrám, tak většinou, nevím, jak stavíte velký modely, že jo, já ty auta, když jsou prostě 24 nebo 12, tak většinou jsou to menší dílky o rozměru 20x20 cm, že jo, že toho není zas tak tolik, ale dá se to eliminovat tou vodou, no, že tam ta voda je prostě. To mě napadlo. No. To spousta lidí se právě ptá, jak to dělají, to stříkáš v garáži, říkám jo, tak si dej fotomisku s vodou, si dej po ten stojánek a pak to normálně stříkej v tom boxu, nahoru si hoď prostě jeden mokrý hadr, který ti to prostě pojme a je vyřešeno. Pak už se to ráno do vitrín, nechá se to vyzrát tam, kde nejde práh, že, tak nebo to pak jenom přenést a je to. Tak jo, já bych vám poděkoval moc a my se ještě někde tady uvidíme na workshopu. Jo, díky.